Prosím vás, tohle je zdánlivě obyčejná lampa, ale není tak obyčejná, protože já jsem k ní dostal návod přímo od prodejce na vietnamském tržišti. A tam se najednou ukazuje, že to je lampa zcela nebývalá, nevšední. Myslím, že ani vy jste nic podobného nikdy neviděli, neměli v ruce, když vypadá zdánlivě jako normální lampa. Takže si projdeme ten návod. První, prosím vás, pokyn je: neplácejte a neupusťte tuto lampu. Čili vy, co jste zvyklí si nějak jako poplácávat, nebo večer, že řeknete, tak dobrou, tak s touhle ne. Na to není dělaná. Další věc. Žárovku nerozmontujte ani nepokoušejte montovat. Čili vy, co jste zvyklí si měnit vlákno třeba, nebo tak, tady to nejde. Když instalujete lampu, nechyťte sklo, ale objímku z umělé hmoty. No, když je kovová, tak nevím. Nepoužívejte se stmívačem. Teďko je další kapitola: elektrický proud. Používejte na napětí označené na balení. V případě, že napětí je o 6% vyšší než označené, to krátí životnost. To si zjistěte doma, kolik máte, jaký máte rozkmit toho. Jo. Kdyby to byla teda rovných 6%, tak ten Vietnamec je král. V případě, že je o 10% nižší proud, lampa pravděpodobně nebude svítit, ale když ano, bude dát nižší výkon. Teď máme kapitolu prostředí. Pro vnitřní použití je ta lampa mezi 5 a 35 stupni. Nepoužívejte v takovém prostředí, kde může padnout voda na žárovku. Pokud vám doma někde padá voda, tak tam tuhle lampu nedávejte. Nepoužívejte v mokrém prostředí. To je velmi nebezpečný. Nepoužívejte v přímém blízkosti topných těles. Vypnete příliš často. Všimněte si, jak se dá čeština efektivně krátit. Vypnete příliš často. Protože to krátí životnosti žárovky. Dbejte na to, aby žárovku zašroubili dost do objímky. Ale na to si dejte pozor. Prostě když to tam dáte, tak si dejte pozor, abyste ji jako dost zašroubili. Dobře. Jinak žárovka může vypadnout, nebo může být kontaktní problém. A prosím vás, teď ještě taková poznámka, jo. To se trvá asi 1 sekund, dokud lampa po zapnutí začne svítit. Potom výkon svítilnosti stoupí a maximální výkon dá do 30 sekundů. Pod 0 stupňů Celsia lampa nebude svítit, a nebo začne svítit pomalejší. To znáte, takový to pomalý líný světlo. Po prvním zapnutí můžou malé rtuťové kapky ve troubě. To je bomba, co? Po prvním zapnutí můžou malé rtuťové kapky ve troubě. Čili to má vliv i na spora. Ale mám pro vás uklidnění, to není dysfunkce, to je normální. Čili dáte tuhle lampu doma a v troubě máte rtuť. Když žárovka svítí, nedotýkejte ji. To může způsobit spáleniny. A důležité, to je na závěr, výrobce nezajišťuje žádnou součástky k montáži. Bude žárovka nefunkční, nepokoušejte opravit nebo rozmontovat. Ty montované lampy můžou způsobit vážné úrazy. Tak, to bylo pro dnešní.